Jeho bezstarostný život v luxusu může snadno skončit. Jaký trest mi asi udělí? Pošle mě do zahraničí? Rodině už ale došla trpělivost. A dost! Najděte mu dívku a ožeňte ho. Bude těší se osudu vzepřít? Nechci se vdávat. Nikdo mě nemůže nutit. Nebo ho přijmout. Víš, kolik holek touží být na tvém místě? Nový romantický seriál. Je to osud. Podřídíme se. Láska z donucení. První dva díly v pondělí ve 20:15 na Nova Lady.